Dobrý den, u tohoto videa vás vítá Jan Mesároš. Pojďme si ukázat, jak funguje kompenzační plán u společnosti Organo Gold. Na začátku vám chci připomenout, že nejsou žádné záruky, kolik budete vydělávat. Vše závisí na vaší aktivitě. Kolik budete mít maloobchodních zákazníků, jak budete budovat váš tým a jak budete schopni využívat systém budování úspěchu, který Organo doporučuje. Pojďme si ukázat, jak začít. Krok číslo 1. Krok číslo 1 je stát se aktivním distributorem. Jak se stát aktivním distributorem, respektive jak se stát takzvaným marketingovým společníkem? Máme 3 možnosti, jak toho dosáhnout. První možnost je zakoupit si startovací balík a pak zakoupit nebo prodat zboží v minimální hodnotě 200 bodů osobního kvalifikačního objemu. A to v jakémkoliv časovém rozmezí. Může to trvat třeba 4 měsíce. Za druhé, zakoupit si startovací balík a zároveň osobně zaregistrovat jednoho člověka nalevo a druhého napravo, kteří koupí jeden ze startovacích balíků v jakémkoliv složení. Může to být bronzový balík, stříbrný anebo zlatý. No a za třetí možnost je asi nejjednodušší, zakoupením si startovacího balíku a zároveň zakoupení bronzového balíku. To jsou 3 možnosti, jak se stát aktivním distributorem. Takže krok číslo 1, stát se aktivním distributorem. Krok číslo 2. Krok číslo 2 je stát se kvalifikovaným distributorem. Jak si jistě pamatujete, krok číslo 1 je stát se aktivním, což je velmi jednoduché a je to první případ, jak správně nastavit svůj tým. Když toho dosáhnete, pak můžete učit ostatní, jak se stát aktivním distributorem také. Takže, abyste se stali kvalifikovaným distributorem, na výplatu duálního týmu je třeba plnit vlastní minimální objem, to znamená 50 nebo 100 bodů, a osobně zaregistrovat jednoho člověka nalevo a druhého napravo a naučit ho, jak prodat nebo generovat minimálně 50 bodů osobního kvalifikačního objemu v jeho podnikání v daném měsíci. Až se vám to podaří, jste, jak se nazývá, kvalifikováni na výplatu duálního týmu až do nekonečné hloubky. Teď jsme si ukázali, jak získat minimum z výplat duálního týmu. To znamená, že když jste marketingový společník, získáváte nárok na 10% výplatu z objemu ze slabšího týmu, které Organo nabízí. Nyní si pojďme popovídat o tom, jak je možné získat maximum. Organo vyplácí maximálně 20% z objemu slabšího týmu. Pojďme se podívat, jak se to počítá. V duálním týmu budujeme levý a pravý tým. Většinou každý tým roste trošku jinak. Pojďme si ukázat, že třeba levý tým generuje menší objemy než pravý tým. Takže Organo vezme objem ze slabšího týmu, tedy levého, a vyplatí až 10% z tohoto objemu. Pravý tým je silnější, takže se vezme objem, který je shodný s objemem ze slabšího týmu a opět se vyplatí až 10% z tohoto objemu. A co zbyde, se převede do dalšího týdne. Takže dohromady dostaneme až 20% objemu ze slabšího týmu. Pojďme si to spočítat. Slabší tým je levý, máme zde 600 bodů kvalifikačního objemu, krát 20%, to znamená, vyplatilo by se nám $120. Do dalšího týdne by se převáděla 0. To znamená, tadyhle by nám zbylo 400 bodů kvalifikačního objemu do dalšího týdne. Nyní vám chci vysvětlit každý jednotlivý cyklus, který se vyplácí. V duálním týmu vyplácíme v takzvaných cyklech. Jak tyto cykly fungují? Kdykoliv se v levém i v pravém týmu objeví objem 300 bodů, vznikne takzvaný cyklus. V té chvíli začne Organo Gold systém počítat vaši výplatu. Když se na to podíváme, tak 300 x 10% vám dá $30. To samé vznikne i ve druhém týmu. Dohromady tedy $60. Kolik těchto cyklů dostanete zaplaceno v daném týdnu, záleží, na jakém ranku právě jste. Takže jestliže jsme na pozici marketingového společníka,
Obdržíme výplatu duálního týmu maximálně ve výši 500 eur za týden. Na pozici supervisora 1000 eur za týden, konzultant 1500 eur za týden, konzultant se zlatým balíkem 2500 eur za týden. Když jsme na safírovské, to už je lídrovská pozice, 5000 eur za týden, rubínovská pozice 10 000 eur, emerald 15 000 eur za týden a na diamantové pozici maximálně 20 000 eur týdně. Takže toto je naše maximální výplata v bonusu duálního týmu. A nyní bych vám chtěl názorně ukázat, jak málo stačí proto, abyste byli kvalifikováni na tyto bonusy. To znamená, abyste měli splněn minimální měsíční objem 50 bodů. Jsou to například 2 balení černé kávy a 1 balení latte. Nebo 1 balení čaje a výtažky z Ganodermy. A nebo novinka. 8 balení, to jest 80 porcí skvěle chutnajícího presa, kompatibilního s Nespresso mašinami. Opravdu tak málo stačí. A to samé platí pro členy vašeho týmu. Takže jestli vypijete sami nebo v rodině 60 až 90 káv za měsíc, nemusíte prodat jediné kafe navíc. A přesto můžete vydělávat až 4000 eur za měsíc. To znamená přes 100 000 korun. A to z jediného bonusu duálního týmu. Už chápete, proč sdílíme tuto příležitost s vášní a nadšením? Mějte se krásně, je to jednoduché, je to snadné, je to kafe.